Těch lidí, jak se u toho filmu tváří a nedá mi to, se tam podívat samozřejmě a těším se na všechny, se kterými budu sdílet sál a že přišli, protože věnovali to nejcennější, co mají, to je jejich čas. Večer, přeji vám krásný zážitek, který vás dnes čeká. Vítám vás na světové premiéře filmu Gabriela Soukolová Pravda se pořád vyplatí. Prosím, Lukáš Ernsta, grafika filmu. Přivítejte Elizabetu Charkovič, kameramanku a střihačku. Dále přichází kameraman a zvukař Robert Schaffen. Dále vítáme Jitku Vitrovskou, producenta VDN Promo a okolo filmu. A teď prosím, speciální potlesk, ještě to bude dávina, přichází Natálie Vitrovská, dcera režiséra filmu, která si zahrála malou Gabrielu Soukolovou. Petr Větrovský. Hlavní hrdinka Gabriela Soukalová. Byla to dlouhá a krásná cesta v rámci natáčení toho příběhu. Proto bych chtěla moc poděkovat vám všem, Vítě, Robíkovi, Líze, Lukášovi, Evě za pomoc a taky Natálce, která si myslím svou roli projevila velice hezky. Takže děkuju vám, kamarádi. Petře, na to bych zapomněla, že se tím omlouvám. Ale... Ne, strašně moc vám děkuju, protože říkala jsem to ještě před začátkem, i kdyby ten film vůbec nevyšel. Tak si myslím, že pro mě osobně nejpodstatnější jsou ty vztahy a já jsem ráda, že jsem potkala pár skvělých lidí, který doufám, že budou mít v životě i dál. Že to se mnou nevzdají a oni vědí, že to se mnou není lehký. Nejdůležitější na tom filmu je, že to obrovská motivace, když jste úplně na dně, tak není konec, dokud není opravdu konec, jak říkala taky Vanhoa, a můžete najít sobě sílu, abyste postavili. A to si myslím, že se Gabriele povedlo a já bych sem ti chtěl velmi poděkovat, že jsi mi dala možnost natočit tvůj film. A chtěl bych se ti říct, věřím, že jsem ti moc rád tomu filmu zatlačil do nekomfortní situací, ale věřím, že na výsledku všichni uznáš, že to bylo ku prospěchu věci a chtěl bych smeknout před tím obrovským příběhem, před tou sílou, která je obrovská, takže když se říká, že vyslušujeme se nižší než oni, tak si myslím, že ty si to a chtěl bych ti podívat hlavně za to, že jsme se stali takovým přáteli a že my víme, že naše rodina má oporu a centrum. Děkuji moc krát. Tahle moje cesta mohla motivovat
třeba jenom jednoho z diváků, tak za to budu ráda, protože pravda se podle mě pořád vyplatí. Tak končíme, stop! Pocit. Vzhledem k tomu, že jsem si ten životní příběh prožila já, tak je mi jasný, že ten danej, vždycky tu danou scénu mám spojenou s nějakým jako hlubším prožitkem třeba. A proto jsem se bála, aby to ty emoce vyvolávalo právě i v těch lidech, kteří se na to přijdou podívat, ale zdá se, že se to povedlo, protože jsem se dívala během filmu kolem sebe a viděla jsem, že ten příběh lidi opravdu vtahoval a já jsem úplně nadšená, ani nevím, co říct a strašně moc bych chtěla Petrovi a ostatním poděkovat, protože si myslím, že odvedli jako něco, co má hodně velký přesah a je to úžasný, takže moc krát děkuju. Na filmovém plátnu to mělo úplně jiný grády, než když jsme to vlastně viděli poprvé u Petra v ateliéru. Prožíval jsem to daleko víc, když tam byli lidi, Gabiny, rodina, moje rodina, všichni naši kamarádi, vlastně sponzoři toho filmu. Takže měl jsem tam několikrát na krajíčku. Zažívali jsme tam, myslím, spolu hodně emotivních chvilek a vzpomínek vlastně i na to natáčení, co jsme zažili s týmem VDN Promo, s Petrem Větrovským, Lízou, Robinem. Prostě byl to nádherně strávený čas pro nás. A i to nás vrací do těch zážitků, co jsme s nima měli. Petře, chci vám říct, že jste udělali dobrou práci. Já jsem příběh Gabči samozřejmě znala. Občas jsme spolu měli i jako důvěrné hovory, ale poskládali se to moc hezky a myslím si, že jak pro sportovní fanoušky, tak i pro kohokoliv jste vlastně připravili úplně jako nový pohled na Gabču, který si myslím je ten pravdivý. Takže díky za to. Tak dneska jsem konečně zhlédnul film, na který jsem se moc těšil, o Gabče Soukalové, a musím říct, že se mi to strašně líbilo. Opět je to silný příběh, který byl krásně natočen a opravdu si myslím, že by se to lidem mohlo líbit. Zase je to inspirující a motivační, takže určitě se běžte podívat a je vidět, že Petr a jeho tým jde film od filmu zase do větší kvality a opravdu to bylo moc krásné. Tenhle film Gabka opravdu předvedla neskutečný výkon opět, protože taková upřímnost, která z ní jde, je dechberoucí a já jsem strašně pyšná na takhle silnou ženu, která to měla opravdu v životě těžký, zároveň to měla krásný, jo? Prostě věc tam všechno. A v tomhle filmu to Petr nádherně zachytil a myslím si, že to je pro všechny, že to není jenom pro muže, že by to byl sportovní dokument, ale je to zároveň film, je to biják, je to film, na který se můžou přijít podívat mladí, staří, ženy, muži. Takže Petře, Gáby, držím vám palce, film je úžasný a všichni diváci, přijďte, protože jak Gabka tady ve svojí soše předvedla, tak má opravdu srdce na dlani. Já jí držím palce a Gáby, jsi úžasná. Petře, jsi skvělej. Tento dokument byl jiný, řekl bych úplně jiný, než ty dokumenty, které Petr režíroval předtím. Bylo to víc jako film, ne jako dokument. Mně to připadalo, jako kdyby to někdo napsal. A ani to nevypadalo, jako že to je životní příběh. A bylo to takový nahoru dolů, přesně jak to mají rádi v tom Hollywoodu, jo, že nevíš, co přijde příště. Zajímavý pro lidi. Je to zajímavý příběh. Musím říct, že po dvou letech vidět film, který jsme vytvářeli společně s mojí manželkou, je neuvěřitelný zážitek. Máme na to samý pozitivní ohlasy. Ty dva roky byly plný
pádů a vzestupů, stejně jako to je v tom filmu, protože během těch dvou let samozřejmě s Gabčou stali velmi dobří přátelé. S Petrem je to náš několikátý film a společně ty příběhy žijeme s těma hlavníma aktérama. A myslím si, že stejně jako předchozí filmy, které za to stály, stojí za to i tento. Jako, já to nerad přiznávám, ale i jako tvůrce, který to zná od začátku do konce, během filmu třikrát brečím trošku. Takže je to takový pro mě silný, ale věřím tomu, že, na to, že se vám to bude líbit. Já jsem moc ráda, že jsem mohla hrát Gabině. Moc mě to těší. Děkuju, že jste přišli a jsem moc ráda, že jsem to mohla hrát. Můj táta Petr Větrovský, jsem moc ráda, že udělal film o Gábině a že to celý udělalo a moc jsem ráda ještě jednou, že jste přišli všichni. Jsem spokojený a myslím si, že vlastně to je to nejdůležitější, já to vždycky říkám a budu se opakovat, že nejdůležitější, abych byl spokojený já, ten člověk, o kterým se točí a náš tým, protože si za tou prací pak můžeme stát. Když se to dostane do té fáze, kdy, aby to bylo lepší, by to musel dělat někdo jiný a jiný tým, tak je to správně, protože určitě jsou schopnější a lepší lidi, než jsme my, ale máme čistý svědomí, že jsme vyčerpali veškerý svůj potenciál a udělali pro to maximum a s tím můžeme jít v klidu spát.